Jo, tady budeme mít další videjko a dneska tady máme teda videjko na ten Crozer, na tom streamu se ptal snad úplně každý na ten Crozer, takže vám tady dneska dám. Na začátku chci říct, že budu rád, že samozřejmě dáme třeba 300 lajků tady toho videjka na Crozer, možná i víc, čím víc dáte, tím budu šťastnější. Pokud ještě nefollowujete Instagram, určitě hoďte, nebo určitě se podívejte do popisku a na Discord se určitě připojte. Děkuji moc všem. Děkuji ještě Pussycatovi, Dea Ferrerovi a Brabě. Všichni samozřejmě dostali podpis a teď si užijte video. No a aby to video nebylo ani jenom, nebylo jenom o tom, prostě abych vám dal ten Crozer, tak to se lidi samozřejmě se i ptal, proč takovýhle Crozer používá, nebo jako co to prostě za crazy nápad používat takovýhle Crozer. Takže já vám to trošku objasním. Jinak ještě teda Crozer samozřejmě hodím tenhle ten kód hodím do popisku. Teď nebudu vám tady ukazovat jednotlivý ty, ale hodím prostě tohle bude ten v popisku, takže vy to jenom skopírujete tady to, dáte právě Shiro import, vložíte to tam, import a budete mít ten stejný Crozer. Bacha, ještě samozřejmě ten Crozer bude vypadat na každém rozlišení jinak, teď použijete tady to rozlišení, chcete mít úplně identickou hru jak já. Jinak více o nastavení, než tak je dál v popisku. Každopádně, proč ten Crozer používám? Když se na něj podíváte takhle, tak to vypadá úplně jako extrémní nesmysl. Zatímco, když se na něj podíváte takhle, takže to vypadá docela v pohodě, ne? Je to prostě normální tečka, takže prostě dost lidí používá takovouhle tečku, někdo používá takovouhle tečku zase. Jo, no, to by tam musela být ta outline head u toho, to se mi teď nechce přenesovat, jo. Nebo někdo používá ještě menší tečku, jakože thickness na jedna. A taková tečka, to je prostě moc malý, já to sotva vidím, takže toto mi přijde jako úplně ideální. Jo, prostě vemte si, že jako tečka v pohodě. Můžete krásně hezky tapovat, jenže já mám problém s tečkou, že prostě OK, tapy fakt jako fungujou, takhle nabíří se přesně vždycky pohodička, ale když pak musím sprejovat s tečkou, já nevím, ale mi to prostě nejde se soustředit na to. Tak proto jsem přidal Crozer size, používám 4,5, zkoušel jsem všechno jiný, když jsem vydal třeba jedna, tak to vypadá úplně, tohle mi prostě nevyhovuje vůbec. A jako tohle vypadá úplně jako prostě tři tečky vedle sebe, tak prostě jsem dal 4,5, aby to vypadalo prostě ještě aspoň trochu to. Ano, když bych udělal tohle, tak tohle je zase absolutní nesmysl zase, jako hrát takhle vyloženě, trefit tu hlavu je téměř nemožný, jo. A proto ten Crozer prostě se mi líbí s takhle společně s tou tečkou, že prostě na tu dálku, tam máte tu tečku, takže tam mířit přesně na hlavu, dá se. A na blízko se, když vás vyraštějou, aby takhle musíte, já nevím, třeba takhle se vyběhnout, aby musíte tady takhle prostě jako rychle měnit to, jo. Tak prostě to není úplně jednoduché, když máte tečku a ještě namíří přesně na hlavu. Dle mýho názoru samozřejmě, nebo z mýho pohledu. Tedy z toho důvodu v podstatě tady ten Crozer, tady splácaní na tohletý tečky a toho. Jestli si pamatujete, jak už jsem tady na to video dělal, nebo na ten Crozer dělal video, je to asi rok starý a hrál jsem s tím Crozerem a docela mi to fakt jako šlo, pak po nějaké době prostě mi to vlastně přestalo jít. Je dost možný, že to bude stejný, ale na druhou stranu tak je dost možný, že prostě s tímhle tím Crozerem budu teď dál hrát, takže... Tak, máte ten Crozer, máte nějaký vysvětlení, proč ho používám, nebo nějaký opodstatnění, že to prostě není nějaký random Crozer, co jsem někde vybil, ty vole, ale... Tak, pokud máte jakýkoliv dotazy k tomu Crozeru, určitě se zeptejte, pokud vás cokoliv jiného zajímá, tak se taky zeptejte v komentářích, můžete mi napsat, jestli se vám ten Crozer líbí nebo ne. Jo, to asi je tak všechno. Určitě se připojte na ten Discord, těšte se brzo na 24-hodinový stream, nebo respektive na video, kde oznámím ten 24-hodinový stream. A video taky brzo na... No, a další prostě věci, to tady nebudu dál prodlužovat. Oh, OK, mějte se, užijte si a zkuste si, vyzkoušíte si ten Crozer, uvidíte, že fakt to není taková sračka, jak to vypadá, nebo vypadá to jak sračka, ale docela to fakt se s tím hraje dobře. Samozřejmě ne každému, to je jasný. Tak jo, už se mějte a čau.